Silniční tunely. V Česku jich je několik desítek, každý z nich ale pro řidiče představuje riziko. Třeba kvůli omezenému výhledu nebo úzkému prostoru. Mohou se přidat i další důvody, vysoká rychlost. Právě omezený prostor v tunelu může výrazně zkomplikovat nehodu, následky i jejich odstranění. Co se týče zasahů v silničních tunelech, tak ty jsou specifické především, co se týče způsobu příjezdu na místo události. Přece jenom ty tunely jsou užší, mají užší krajnice, je tam menší prostor pro vytvoření záchranářské uličky. Co tedy udělat, když se staneme účastníky nebo svědky dopravní nehody v tunelu? Se pokusit co nejvíce vytvořit záchranářskou uličku, byť jsem říkal, že je to užší. A samozřejmě pro bezpečí těch lidí je potřeba schovat se do tunelových propojek. Odstavit vůz, vzít jenom nutné potřebné věci a opustit automobil do bezpečného prostoru. Hasiči mají se zásahy v tunelech už spoustu zkušeností, a to nejen díky pečlivé přípravě. Jedná se o požár osobního a nákladního auta v levé troubě, vozidlo na vodíkový pohon. My využíváme v tunelu vždycky servisní termíny. Ředitelství silnic a dálnic provádí pravidelnou údržbu, takže vždycky, když je tunel z tohoto důvodu uzavřen, tak v něm organizujeme cvičení. Například tunel Klimkovice v Moravskoslezském kraji, odkud pocházejí tyto záběry. Kromě cvičení tady hasiči vyjeli i k několika ostrým zásahům. My jsme řešili v tunelu Klimkovice několik takových událostí, především drobnější dopravní nehody, žádná velká vážná. Řešili jsme tam i požár osobního automobilu. A právě požár je dalším zásadním rizikem. Pokud po nehodě začne hořet, v nebezpečí se mohou ocitnout i další lidé v tunelu, kteří ani nejsou účastníky nehody. Požáry v tunelu jsou specifické a zároveň velmi nebezpečné svým intenzivním rozvojem kouře a velmi rychlým poklesem tzv. Neutrální roviny. To znamená, že kouř velmi rychle zaplní velkou část tunelu od požáru směrem ven. Tunely jsou na to připravené, přirozeně mají tah ve směru jízdy, ale v případě požáru je možné ten směr kouře i obrátit, pokud budeme potřebovat. Pro lidi to znamená opět co nejdříve a co nejrychleji utéct tunelovou propojkou do druhé nezasažené trouby. Co se týče požární bezpečnosti v tunelu a bezpečnosti těch osob, tak v tunelové troubě jsou značky, které ukazují směr k nejbližšímu východu z tunelu, jsou tam hasicí přístroje a tunelové propojky mezi levou a pravou troubou jsou tlakově odvětrávané. To znamená, že v nich je bezpečný prostor a kouř by se tam neměl dostat. V tunelech funguje nouzové osvětlení, v případě požáru nebo jiné mimořádné události se rozsvítí světla, která rovněž osvětlují únikové cesty. Povolená rychlost v tunelech je 80 km za hodinu. V některých může být i nižší. Má to své důvody, proto v těchto místech dodržujte pravidla a myslete na bezpečnost svou i ostatních řidičů.